prázdninám neodmyslitelně patří příměstské kempy. Již třetím rokem pořádá kemp pro malé sportovce fotbalový oddíl té Valašské Meziříčí. Je to vlastně příměstský tábor pro naše nejmladší kluky od ročníku 2009 a mladší. Cílem je pomoct rodičům v prázdninové době s hlídáním dětí, ale taktéž i rozvoj těch sportovních dovedností našich hráčů. Vlastně vyplnit jim ten prostor mezi sezónama, kdy je obvykle pauza a nic se neděje. Tento ročník máme zase vícero dětí, dohromady máme 75 hráčů, o které se stará zhruba 12 trenérů. Je naprosto úžasné vidět tady to mravenčení těch malých kluků, kteří jsou pod taktovkou zkušených trenérů, a to dokonce z Baníku Ostrava, ze Sigmy Olomouc, z Opavy i ze Zlína. Pro nás, pro trenéry, je to dobrá příležitost vlastně porovnat kluky odtud a kluky z Opavy. Organizace tady je skvělá. Kluci jsou pořád vlastně na tréninku. Když nejsou na tréninku, tak jsou pořád spolu. Mají tady zajištěnou stravu, všechno. Valašsko-Meziříčský letní stadion nabízí pro pořádání fotbalového kempu výborné podmínky. K dispozici jsou tři herní plochy a dokonalé zázemí. Kluci jsou rozděleni vlastně do pěti výkonnostních kategorií dle jejich věku, kdy každá kategorie se zaměřuje metodicky na něco jiného. U těch nejmladších řešíme třeba z postoj 1-1, útočnou obranou fázi, u těch starších už se zaměřujeme víc do těch taktických věcí, co se týče hry 7+1. Já jsem velmi rád, že se náš valmezácký kemp tak líbí. Letos máme přihlášených přes 70 dětí a není to teda jenom o kvantitě, ale o kvalitě, která je, řekl bych, minimálně na ligové úrovni. Konání pětidenního příměstského fotbalového tábora podpořila společnost Deza a město Valašské Meziříčí. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se o naši drobotinu starají, a pevně věřím, že v dalších letech tyhle příměstské tábory budou pokračovat. Ve Valašském Meziříčí byla v uplynulých měsících provedena rozsáhlá rekonstrukce kanalizace a vodovodního řadu na ulici Poláškova. Společnost Vodovody a kanalizace Vsetín připravila projekt a realizaci celé této opravy a spolu s městem komunikovala právě v tom duchu, aby se tato rekonstrukce provedla předtím, než začne oprava náměstí. Bylo zrekonstruováno cirka 250 metrů kanalizace a 150 metrů vodovodu, kdy hlavním důvodem rekonstrukce byl velmi špatný technický stav. Koupalo se řádově do 3 až 4 metry, v případě kanalizace, u vodovodu to bylo do 2 metrů, tam to nebylo tak vážné, ale samozřejmě nacházely se tady zbytky staré infrastruktury, staré stoky, staré základy, staré sklepy, které tu stavbu komplikovaly a zpomalovaly. Pod jedním z domů odkryli dělníci renesanční sklep ze 16. století. Při následném průzkumu objevili archeologové také soustavu původních kamenných odpadových kanálů. Veškeré stavební práce probíhaly postupně po úsecích směrem od náměstí ke křižovatce s Pospíšilovou ulicí. Dopravní obslužnost byla zajištěna objízdnými trasami. Jedná se o dopravně a komunikačně vytížené místo, takže bylo nutné tu stavbu s ohledem na zajištění obslužnosti koordinovat. Stavba probíhající 11 měsíců byla ukončena ještě před stanoveným termínem dokončení. Hlavně to byla otázka přípravy, protože ta příprava počítala s tím, že ty problémy tady budou. Takže příprava, koordinace s městem a s dodavatelem stavby, byla to hlavně otázka plánování. Obrovskou výhodou je, že společnost Vodovody a kanalizace Vsetín vlastní města a obce z našeho regionu. Díky tomu tato společnost může investovat do oprav právě této infrastruktury a finančně to nezatěžuje rozpočty jednotlivých měst a obcí. Takže tuto akci v hodnotě více jak 14 milionů korun celou investovala a hradila společnost Vodovody a kanalizace Vsetín. Po dobu probíhající rekonstrukce náměstí bude Poláškova ulice hlavní příjezdovou komunikací do centra města. Sbor dobrovolných hasičů Hrachovec pořádal v sobotu 31. července na místním fotbalovém hřišti pohárovou soutěž jednotlivců i družstev v požárním sportu. V dopolední části programu se běžela hasičská stovka. Dneska budeme závodit v požárním sportu, je to běh na 100 metrů přes překážky, máme přihlášených zatím 11 mužů, 10 žen. Spočívá to v tom, že závodník se odstartuje, přeskočí překážku, za překážkou má hadice, které musí uchopit,
na kladině je spojuje, přeběhne kladinu, zapojuje do rozdělovače jednu hadici, druhou hadici zapojuje na proudnici a probíhá cílem. Jde o to, aby to bylo všecko v pořádku udělané a samozřejmě v co nejkratším čase. Nejrychlejší ženou byla Nikola Pietrošová, mezi muži zvítězil Tomáš Žurovec, oba z SDH Frýdek Místek. Urputné boje přinesl odpolední závod družstev v požárním útoku o pohár starosty okrsku. Máme přihlášených zatím jen 9 týmů, je to málo, já to vím, je to kategorie jedny máme ženy, muže a jedny muže nad 35 let. A protože tak málo týmu, tak jsme se rozhodli, že to uděláme dvoukolově. Skládá se to z toho, že kluci postaví si základnu, nachystají si věci, nářadí, veškeré hadice, mašinu. Je odstartováno, tým je 7členný, je tam strojník, spoj a koš, Bčka, rozdělovač a 2 proudy, 7 lidí. No a musí prostě kluci doběhnout a sestříknout terč v co nejkratším čase. To je jednoduché. Když to umí, tak je to krása. Prvenství si vybojovali dobrovolní hasiči z Loučky před týmem Jasenice a SDH Krhová. Srdnatě bojovali i domácí, kterým nakonec patřila 6. příčka. V kategorii muži 35+, zvítězili za velké podpory diváků opět Krhovjané. My tady rádi jezdíme, daří se nám tady a těžké, tak je, vždycky je to těžké něčem jinčím. No jít na té základně a hlavně, ať proudáři doběhnou a stříknou přesně a rychle. Pohár v ženské kategorii si odvážejí hasičky z Loučky. Vyzvednout a orazítkovat si speciální muzejníček a může se vyrazit. Je pátek 30. července 19 hodin a meziříčská muzejní noc právě začíná. Můžou na muzejníčky sbírat razítka z navštívených institucí, což znamená, že to takové lákadlo a vlastně i donutit ty instituce navštívit a zjistit, co tam je nového, krásného a zajímavého. Je to už pěkná tradice, máme letos 11. ročník, přišlo opět hodně lidí. Letos je mimořádná, protože je posunutá. Loni jsme nemohli muzejní noc organizovat díky covidu a čekali jsme, až se opatření uvolní, čekali jsme s termínem a mám takový pocit, že o těch prázdninách je to opět ideální řešení. Zájemci mohli letos navštívit přes 20 institucí, zhlédnout doprovodný program na 1. a 2. nádvoří. Pro děti byly připraveny tvůrčí dílničky i nejedno překvapení. Na 1. nádvoří máme takové historickou sekci, kdy jsou tam 2 kolotoče, zároveň tam probíhají nějaké workshopy a je tam hudební stage. Přístupné byly všechny výstavní galerie, prohlídku nabízel kostel Trojice na Sokolské ulici, k návštěvě zvala vrtule, svět her a poznání, bát jste se mohli v muzeu strašidel. Děti potěšili loutky Sokolského divadla Pimperlata, hvězdárna zvala na pozorování noční oblohy. Meziříčská noc je úžasná, to jsme tady ještě nezažili. Pro mého syna je to úplně super, tady už stříkal na plakát a na papíry. A odkud jste přijeli? Přijeli jsme až z Rakouska, jsme tady na prázdninách. Zapojených institucí přibývá. Letos se nově připojilo Bystro Krmítko, kde si děti vlastnoručně zdobily palačinky. Galerie Krásno nabídla prohlídku expozice Gabra a Málinka. Já jsem tuhle příležitost uvítala, mně se ta akce strašně líbí, já si myslím, že to je výborná akce a že to pomůže tomu městu celkově. My jsme se zapojili letos poprvé. Já bych moc chtěla poděkovat kulturnímu zařízení a všem jeho zaměstnancům a speciálně Vlastě Červenkové, která každoročně připravuje dramaturgii celé noci a vždy je ten program jiný, nový a kreativní. Až do půlnoci vozil děti i dospělé oblíbený silniční vláček Noční expres. Tak za rok opět nashledanou na 12. ročníku Meziříčské muzejní noci.